cenu rektora za vynikající dlouhodobou vědecko-výzkumnou činnost získává profesorka Lenka Vaňková. Lenka Vaňková se zasloužila nejen svou rozsáhlou publikační činností o rozvoji vědeckého bádání v oblasti germanistiky. Jako členka vědeckých rad mnoha univerzit přispívá k dalšímu rozvoji germanistiky v evropském měřítku. Od roku 2004 byla opakovaně zvolena předsedkyní Svazu germanistů České republiky a aktivně se zasazuje o zájmy domácích germanistických pracovišť. Významně podporuje vyučování němčiny na základních, středních i vysokých školách a tím postavení německého jazyka v Česku. V roce 2014 byla jmenována členkou Mezinárodní vědecké rady Institutu pro německý jazyk v Mannheimu. Během své pedagogické a vědecké činnosti se jí podařilo iniciovat celou řadu mezinárodních kooperací s univerzitami, na kterých také jako hostující profesorka přednáší a vede semináře. Dámy a pánové, profesorka Lenka Vaňková.